dnešní večer, ale na všechny ty dny příští. A děti si zaspívají s námi, protože to je z pohádky od toho Šreka, který měl velmi dobré srdce a miloval Fionu, i když nebyla moc hezká. A to není sám. I heard the voice of sing me call, the David played to please the Lord, the two don't really care for music here. It goes like the forest. Someone who sees.